prahu bude mít zpoždění 30 minut. Vlak na Prahu bude mít zpoždění 30 minut. Ještě chvíli se nade mnou točí a pak po mně nachle chvatne a otáčí mě na brzy. Ještě chvíli se nade mnou tečí a pak po mně nachle chmatne a otáčí mě na brýle. Ještě chvíli se nade mnou tečí a pak po mně náhle hmátne a otáčí mě na břicho. Teď mnou zmítá nezvadatelná sexuální touha. Teď mnou zmítá nezvadatelná sexuální touha. Překvapuje mě to a protože mám svázané ruce, musím se vzepřít na loktech. Posouvá mi obě kolena tak, že se ocitám na všech čtyřech a potom mě tvrdě pleskne dlaní. Dřív než stihnu nějak zareagovat, je uvnitř mě. Vykřiknu kvůli tomu nečekanému úderu a jeho náhlému vpádu a okamžitě vrcholím. Znovu a znovu se pod ním sypu, zatímco on se ve mně dál s požitkem hýbe a nepřestává. Jsem úplně vyčerpaná, víc už prostě neunesu. Ještě chvíli se nade mnou tyčí a pak po mně náhle hmátne a otáčí mě na břicho. Překvapuje mě to a protože mám svázané ruce, musím se vzepřít na loktech. Na Prahu bude mít zpoždění 30 minut.